A vycházející hvězda lyžařského nebe z dětského domova Lipová u Šluknova Martínek, už si to šostínal na kopec. Jste měli možnost vidět malinkaté problémy, ale s bravurou sobě vlastně to zvládnu, jak jinak. Nacházíme se ve ski areálu Severák, Bedřichová. Podíváme se na Marťase. Má se, že už bude sjíždět. Jo, tady je. A už jede. A jo. Já se nám schoval za paní. No, Stenmark Hadr. Styl podobný Alberto Tombovi. Bezstarostná jízda. Trošku exibice na závěr. A jsme zase v frontě. Marťas. Martine.